Řeším s vámi i technický stav nemovitostí. Nyní ale stavařinu odložme a pojďme na čistou práci. Vítejte v Olešnici v Orlických horách. Mé jméno je Filip Špaček a představím vám útulný byt 2KK, který hledá svého nového majitele. Byt je nyní 2KK, ale lze ho upravit na 2+1. Na své si zde přijdou hlavně milovníci přírody a výletů. Tady se vám bude žít jako v pohádce. V obci je i bohatý kulturní život. Užijete si zde například každoroční majáles. Překvapí vás i kvalitní občanská vybavenost. Naleznete zde ordinace lékařů, obchod, 2 hospody, anebo třeba oblíbený pivovar Agent. A v okolí nalezneme řadu rozhleden a sjezdovek, jako je třeba tato. Nenechte si tuto příležitost ujít a zavolejte mi. Budu se na vás těšit. Energy International Realty. Férový nákup i prodej nemovitostí v Česku, Španělsku i Řecku.